opakuj to. Já jsem si za asistence staré a chytlé. To je hrozné. To je hrozné. To je hrozné. To nemusí být špatné, jako věřím, že to může být v pohodě, ale jsou jiné věci. Vyhodil jsem si za asistence staré dachy. To je hrozné. To je hrozné. Mně to je. Ještě jednou najdeme. Vyhodil jsem si za asistence staré dachy. To je hrozné. To je hrozné. Vyhodil jsem si za asistence staré rachytle. To je hrozné. To je hrozné. Hej, pojďme si hoši připít, ty vole. Ne, já jdu domů, většinou. Jsem vyzvěděl. Čau, ty vole. To není nic na zabití, chlape, že to tady lopám hole půlky píčo. Mám co, ty vole. Tak máme také i kafe. Čus. Čus, Freddy. Píčo. Čest. Strašně krásný beat, ty vole. Strašně, strašně moc. Fakt, exkluzivní věc. Soil, ty vole. Nikdy v životě jsem neslyšel. Míšo, pozor, ještě děkuju. Ještě jednu a mladou. Tak posčítáme peníze, kluci. Jo. Já nemám ani korunu, ty vole. Míšo, pozor, ještě mladou. Na půl hoďky? Aspoň na půl hoďky, ale mladou. Takhle zvy už dělej. Krásné bící, ty vole, vnímám vlastně jenom je, jo, prostě úplně. Jak šel tak zavlášť do hledu? Co říkáš? Super beat, ty vole, super, super. Prostě nedá se na tom nic jiného říct.